praktické potřeby. Půlky jsme nechali doma, aby jsme tady nemuseli házet s nima. Karle, jsi rozcvičený? No tak částečně snad jo, no. Pojď, hezky. Dobře. Střela, střela. To padá do zadku. Sil je dost, pořád ještě. Tábit anebo topit. Pak nemá někdo tyč. Co Adam? No jak celý. Dáš to celý? Tak. Ne? To nevím, doplně to dám. 3, 2, 1. Dobře. A jsi dobrý plavec? To nevím, já radši si budu říkat. Si nechám pro sebe, ale myslím si, že bych asi byl v pohodě. Jsou nějaký rezervy, který je potřeba zapracovat a uvidíme, jak to bude vypadat na tom dalším testu. A je potřeba se dostat aspoň do té desítky, teda desítka je pořád málo. Super. Co ty Adame? No bylo to bezvadný, no, ale jsou jasné oblasti, na kterých musím zapracovat, takže chůze po rukou a plavání, no. Ale jinak dobrý, super. Paráda. Zítřejšího ráno začínám cvičit. Děkuji pěkně, ať je to bojí. Některé věci mě strašně naštvaly, jako třeba toho vtyčí dráha, ale celkově z toho mám radost. Nejvíc mě překvapila ta polhovka, jsem tam nikdy neplaval, ale že to bylo po 2 minuty, z toho jsem měl radost. Určitě, jako hlavně bych si chtěl třeba naučit ten skok do vejšky, protože to je úplně, já si uvědomuji, to teoreticky asi chápu, ale prostě dobře si to představit a udělat, to bych chtěl, no, se takhle naučit. Tak já se nad tím zamyslím a určitě. Jako vyhecovat. Bratrovi bych třeba mohl říct. No to je jasně. To je A je mladší nebo starší? Je o rok mladší. No tak. A je to ten bratr hrál vrcholový volejbal.